koukám na tarify Vodafonu, protože potřebuju neomezený internet, protože mě to už sere furt lítat někde po Wi-Finách. A tam mají neomezený basic, neomezený premium, neomezený nebo neomezený basic, neomezený super a neomezený premium, jo. Jenže ten basic se má jmenovat standard a má tam přibýt basic, jo. Neomezený basic. A tam mají být jak placený SMSky, nebo respekt, jak placený SMSky, tak placený volání a internet. A internet, dejme tomu 2 megabity, jo, 2 megový internet, dejme tomu 100 minut volání, 100 minut SMSek a neomezený 2 megový internet za 300, jo, měsíčně, za 299. Pak tam má přibýt tenhle ten standard, ve kterém je neomezený volání, jo, a neomezený SMSky. A pak to má pokračovat ta řada. Takže říkal jsem si, že ten basic by mohl být, jako když to jsou datové tarify, jo, tak tam by nemuseli být ani SMSky za ráčo a ani vlastně volání za ráčo. Mohl by to být neomezený basic za 300 měsíčně, 2 megovej. A ten basic, co tam je, ten bych přejmenoval a napsal bych prostě, že to má být standard, jo. Takže takhle bych předělal produktovou řadu pro Vodafonu a natáhnul bych si do firmy strašně moc zákazníků. Jo. Strašně moc zákazníků bych si přetáhl takhle jenom díky těm neomezeným datům za 300. A samozřejmě v tom normálu, v tom neomezený normál nebo neomezený standard bych předělal rychlost na 5 megabitů. Jo. Takže 2 za 300, 5 za 599, 10 za 799 a 5G pak víte jak. Takže takhle bych jim to tam předělal, abych na to vydělal.